Ahoj, zdravím všechny sběratelé, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořad Show and Tell, ve kterém ukazuji karty, které mi přišly do sbírky, nebo které přišly na prodej nám jako Absolutu, buď na službu při prodeji, nebo na prodej, co se podařilo se nám přímo firmě. Teď tu mám karty, které jsem sehnal já a přišla mi zásilka z Ameriky. Nakupuju ve velkých lotech nebo ve větších lotech třeba nějaké karty do sbírky a zbytek na prodej, abych obohatil nabídku Absolutu. Tak se mrkneme, co se mi podařilo sehnat. Začnu takovou malou kopičku, kde se dostane i na kartu Aleše Hemského do sbírky. Je to vůbec první série, kterou jsem otvíral Hobbybox. Je to vlastně už to bude 10 let, když jsem se vrátil ke sběratelství a vybral jsem si Pacifiky s tím, že budu sbírat Hemskýho a mohla by tam být jeho roky karta. Bohužel jako nováček jsem si nezjistil, že ty roky karty byly formou, skoro jak Redemption, tam se sbírali nějaké body nebo tak nějak. Byly takové kartičky, na které jste si napsali a ty karty se pak dostali, takže nebyly součástí těch boxů, což byla škoda. Tak se mi podařilo teďka sehnat a od jednoho prodejce byl tam Hemský a další hráči, takže já jsem byl rád, to je Pierre-Marc Bouchard, Alexander Frolov a už zajímavější jména Jay Bouwmeester, toho jsem měl rád na Floridě. Rychlý obránce a tady právě zelenáč Aleš Hemský, karta do sbírky a hráč, kterého jsem chtěl sbírat. Furt nad tím přemýšlím, myslím, že by to nebyla špatná sbírka a je to jednička draftu Rick Nash. Z let v Columbusu si ho pamatuju hodně. A asi nejzajímavější jméno z tohoto draftu, samozřejmě takový klenot Detroitu, stejně jak Datsyuk, rok předtím byl draftován až hodně později a je to Henrik Zetterberg a jeho roky karty si myslím, že jsou ještě dosti nedoceněné, ale je to tím, že noví sběratelé o tomhle hráči toho moc ještě nevědí. Takže tohle mi přijde jako velice zajímavá karta, všechny víceméně jsou fajn a ten Aleš do sbírky mi udělal radost. Dostaneme ještě u rookie karet. Přišel mi nějaký lot Makara, nechal jsem si nějaké karty a nějaké dám do nabídky. A je to portrét, rookie portrét Makara. A tedy synergy, která mi přijde velice zajímavá oproti, nebo dvě synergy. A tady je tier 1 synergy. A jediný problém, že tyhle jsou dosti náchylné na ten stav a nemusí to být ani tím, jak jsou vložené do toho balíčku nebo chybové, ale to prostě kdyby lepené, takže kolikrát je to posunuté, takhle vypadá celkem v pohodě. A to je, myslím, že zajímavá karta a mně osobně se víc líbí toto, když je to pouhý insert Exceptional Beginnings, tak je limitovaný do 999 a vzhledově se mi líbí, to klasická lesklá karta, takže ještě je pak ve variantě Orange, která má nižší limity, si myslím, že jsou zajímavé. Takže to jsou ruký karty nebo rukýr. Karty Kejla Makara, které taky s cenou šly nahoru. A pak tu mám výběr takových insertů a zajímavých paralelek. Pak tam jsou tlustší karty, které nejsou memorabilie. Tady Austin Matthews ze série Extended. A je to vlastně ten tribut Upper Decku. A vlastně tohle je design 2005-6 tuším. A ještě je varianta achievementová Electric Ice. A takže to mi přijde velice zajímavé. A pak tenhle krásný insert, nebo insert v paralelní variantě Ruby. Ukazoval jsem na něm minule McDavida. Tak tady je na tom Austin Matthews, limitaci do 500. A pak je tady Ice Premiérka Romana Čechmánka do 1500, taky zajímavá karta. Z Full Force 15-16 Fredrik Andersen. Diecut, paralelka Gold do 25 a tenhle krásný Henrik Lundqvist na pink paralelce z posledních artefaktů v super stavu a limitace 16-30. Takže takové zajímavější kousky, přišlo mi toho mnohem více. A ty karty se objevíte samozřejmě v nabídce, bylo by to na další dobu. A teď silnější karty, tady krásná Frozen in Time, je to tlustá plastová karta, průhledná, úplně vypadá parádně a je na ní Marian Gáborík ještě s C-čkem
na dresu za Minnesota a ta karta se mi teda strašně líbí. A když na to koukám, úplně by to stálo za vyzbíraní tady těchto kousků. Je to fakt, fakt krásná karta. Krásné jsou i Upper Deck Black. Na ní Mark Messier, to je ještě Black, když vycházeli samotné. A včera jsem ve 22 minutách zmínil Obsidian Rockies. Těmi, které si nechávám do sbírky, přišli dva Češi, které pustím, a to je Martin Kaut. Vidíte, že ty karty jsou takhle silné. Limitované do 349. A ročník předtím je Filip Zadina do 299. Tak je parádní karta. Sto ruký karty. A tady Gabriel Landeskog na Panini Titanium 2013-14. Je to tak gold paralelka do v limitu čísla dresu. Landeskog má vysoké číslo, takže je to 90 do 92. A pak tenhle krásný insert z Black Diamondu, Granta Fura, a ten prostředek je to Diamond Cutters a ten prostředek je průhledný. A Exquisitka, hodně silná karta, bývají vkládané do Aceu. Exquisite Performers Nathan McKinnon do 199. A pak tu mám 5 karet Dominion, a první ročník se mi líbí asi zhledově nejvíce. Tak tu mám pár řadovek, jsou limitované do 199, Varlamov 100, Kari Lehtonen. A další ročník Dominion je tady Mike Modano do 199. A asi nejzajímavější karta Jaromír Jágr za Boston do 125. Ale karta byla vidět na fotce toho, co mi přišlo z Ameriky, ptali jste se na ní. Samozřejmě bude na Absolutu a tuhle určitě dám formou aukce. Přemýšlím o nějakém typu aukcí, něco jako páteční aukce od pěti kačky nebo něco v tomhle smyslu, takže bych to s tímhle Jaromírem asi odstartoval. Takže karta se nemusíte bát, že bych ji dal kup teď, tuhle dám asi do aukce. Tak, pak tu mám dvě kopičky oblíbených sérií, lesklých, začneme alurkama. První mám alurky a první ročník, ty, co jsme teďka otevírali v Goldu. A to jsou 1920 a mám tu White Rainbow paralelky, hlavně brankářů nějakých, myslím, takže Vasilevský a nějakých hráčů, McKinnon, Leon Draisaitl, Lundqvist, Carey Price, karty jsou moc hezky, Jordan Binnington a pak dvě Orange Slice. A vidíte tady, až teď jsem si to všiml, tenhle Binnington má stejnou chybu, už to bylo rok předtím, jak se objevuje teďka na platinumkách. Takže to prostě bývá častěji a až jak je toho více, tak je to, nevím, jestli se tam lepí nějaká folie s tím efektem nebo něco, tam nějaký přechod. Je to škoda, takže Binnington do 199 a tenhle Andrej Vasilevský to naštěstí nemá, také do 199. Tak a letošní alurky, ty už se schání lépe, takže inzerty Ice Out, Matthews Dreisaitl, tu proletím, Makar a Mitch Marner Setiseli. Paralelní inzerty Red Prism a to Jossi, Jakub Vrána na Ice Out, Joe Pavelsky na Setiseli. Podpis Diagnostics James Van Rimsdijk a teď paralelky, to nejhezčí. Salurek Black Rainbow, Pastrňák, Tavares, Ovečkin, Red Rainbow, Tavares, Kopitar, Binnington, Orange Slice, Tomáš Hertl a NHL Shield 2000. Nebo tohle jsou jenom NHL Shield, ty jsou nelimitované, ale to mi zajímavé. A je to Draisaitl, Mitch Marner, John Tavares, Austin Matthews a Kyle Makar. A Yellow Taxi, dvě velice zajímavá jména. A to byl Makar a Sidney Crosby. Takže tu máme alurky. Moc pěkné karty. A teďka další krásné karty. To nechci. Jsou Skybox Metal Universe. A tady se díváte na IPekovou paralelku Metallic Spectrum. A jestli to vidíte, není to, vypadá dosti podobně jak řadovka, ale je jak kdyby rainbow varianta, jak kdyby refraktor. A na těch mám Pastrňáka, dvakrát za All-Star a dvakrát McDavida. A to mám i potom do sbírky, takže zajímavé karty. Pak hodně net depozit, zajímavější jména. Štycle, Lafreniere, Crosby, Matthews, Pastrňák, Ovečkin, také McDavid.
Těch už bylo hodně. Intimidation Nation, Gibson, Mrázek, Hard Price. Hardware Heroes, Zdeno Chary. Alliance, Pasternak, Bergeron. A na těch oblíbených Retro, Tribute, McDavid a Pasternak. A pak Blue Spectrum, Parálky, které jsou tuším z Blasterů a také jsou čím dál zajímavější. Rine, Rookie, Ilya Sorokin, Alex Ovečkin a Connor McDavid, také dvakrát, jednou All-Star a jednou ta základní. Tak a pak tu mám ty, co jsou zajímavější a podle mě s cenou půjdou nahoru časem, protože ten produkt je čím dál méně dostupný a tady mám limitované karty. Pár pro Spectrum, už jich pár mám na nabídce. Tady Roman Josi jsou do 199. Rasmus Dahlin a ty dvě zajímavá jména Carter Hart a hlavně nováček Dylan Cousins, který se mi líbí a doufám, že Buffalo už začne po těch letech a letech přestavby něco hrát a právě Cousins mě celkem zaujal. Takže tyhle zajímavé metalky a pak tu mám hromádku memorabilí, tak to také projedeme. Levnější Seth Jones, Kopitar na SP Games All-Star, potom Artifacts Remnants, NHL Remnants, Carlson a Bergeron, Patrick Eliáš na Frozen Artifacts Jersey, Marian Gáborik na Winning Materials SPX, tahle ta silnější karta Diamond in the Rough Relics z Black Diamondu, Jersey Relic Bradena Holbyho. Pak tři dvojičky s Dominikem Haškem, SP Games Dual Authentic Fabrics a tady máme s Chiriosem, s Jimmy Howardem a s SPX Winning Combos s Tomášem Vokounem. Tomáš Vokoun na Cool Fred s Isaac a tahle krásná puzzle, když vlastně se skládáte z Black Diamondu logo týmu, tak tady Ed Belfour s dresem z Toronto. Navážeme a Authentic Fabrics Pekka Rinne, Stadium Series Fabrics Jonathan Quick, moc pěkná karta. Artifacts, Artifacts Tundra Tandems v paralelní variantě do 50, karty z Joseph a Jovanovský za Phoenix. A pak tu mám pár karet Pastrňáka. Nemoc oblíbený Chronology Letterman s tím jenom vytištěným písmenem uvnitř, kdy se nepodařilo dodat včas manufaktury písmen, škoda, tady je David Pastrňák. A dvakrát David Pastrňák na Artifact z posledních Gold Jersey, super stavu, jednu má zamluvenou Omerta, takže jednu si vybere, nevím kterou, Daniho zdravím. A jedna bude k dispozici na webu. Pak je tu Black Diamond Diamond Mine Dual Relics a to je David Pastrňák a Tuka Rask, také pěkná karta. A myslím, že to byl Lord Bostonu, který zakončuje tenhle Exquisite Collection Rocky Patch Ryana Donauta. Ráč slabší, ale krásná karta. A zakončíme to tedy podpisy, kdy tady už na vás vyskočil a špatně zařazený Martin Kaut na Trilogy Rookie Premiers Level 1 podpis. Tady Obsidian Signatures z Blacku a Adam Henrik. Máme tu i In the Game a série Between the Pipes Authentic Goligraf a je to Hard podpis. Je to Hard, nebo to je samolepka. Jestli je to samolepka, tak je to samolepka. Tak hodně dobře zamaskovaná. A skoro bych to nepoznal, a je to Damien Rhodes. A tady dva zajímavé podpisy, a to z Ultimate Collection Ultimate Rookies Dominik Kubalík, ty jsou hodně citlivé na stav, tohle je právě v pořádku, tak to mám radost, to 255. A mé oblíbené podpisovky Ultimate Signatures, to jsou 10-11, takže to je tuším dokonce Rookie Year Sergeje Bobrovského za Fedelfi, moc pěkná karta. Takže tak, to jsou moje karty, které mi přišly na prodej, objeví se v tržišti, pokusím se přidat něco již teď a něco časem samozřejmě a potom tohle dělám v nějakém volném čase a potom tu mám karty od přeprodávajících, které také čekají na zpracování
další lidé čekají na smlouvy na přeprodej, aby jsme mohli začít i jim přeprodávat karty. Takže chviličku strpení, doháníme to. Největší vlastně přísun karet je většinou v pondělí, a nebo hlavně v pátek, úterý a čtvrtek expedujeme. Středa bývá zatím volná, ale teďka už by měla být i středa na zpracování karet, takže se to zase urychlí. Ale minulý pátek jsme zpracovali třeba za pracovní dobu až 2000 nových karet. My si dáme soutěž, kdy ještě budeme soutěžit stále o MVP box 2021-2022 hobby. Já už jsem objednal dnes box na dobu, na který budeme soutěžit, a budeme soutěžit o OPG, takže nezapomeňte se stát odběrateli našeho kanálu, abyste mohli soutěžit a komentovat pod videí. A mám tu vlastně, zmínil jsem, že tohle karta půjde do aukce, a tak si tipněte, za kolik půjde, od 5 korun. To je můj dnešní dotaz. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit zítra, kdy vám ukážu pro mě zajímavější karty, a to jsou karty do sbírky Conora McDavida, které se nahromadily právě za určitou dobu. A vy, co sledujete moje sociální sítě, víte, že tam bude i jedna pecka, takže se na to těším a zítra vám to ukážu. Do té doby se mějte fajn, ahoj.